Ahoj, vítám vás Michal Toman, měsíc utekl jako voda a vítám vás u dalšího dílu Evolve Stories. V posledních letech jde celá oblast HR strašně rychle dopředu a ani oblast testování kandidátů není pozadu. A právě proto jsme se dneska přijeli popovídat s Lukášem Acenauerem do Prahy. Lukáši, vítám tě. Díky za pozvání. Lukáš, já tě na začátek představím. Ty jsi společníkem společnosti Behaviora. A já, když jsme se potkali vlastně před nějakým časem na Slovensku na jedné konferenci, já jsem se vyzkoušel i vlastně produkt, který jste přinášeli na trh. A je to poměrně zajímavá, originální metoda z hlediska testování kandidátů. A vlastně o tom si dneska chci popovídat. Okay. O tom, jak vlastně testujeme kandidáty a jaký jsou nové metodologie v tom. Než se do toho pustíme, zkus nám vůbec říct o vaší firmě, co děláte, čím se zabýváte. Začalo to tak, že my jsme s parťákem Igorem Kubíčkem, co-founderem, velmi dlouho spolupracovali v oblasti vzdělávání. Nejdřív toho, řekněme, klasičtějšího jako jazykové vzdělávání. A pak přišla poměrně zajímavá mezinárodní spolupráce na e-learningu. A to nám otevřelo dveře do firem a k problému. Každý podnikatel potřebuje problém, který vyřeší. A my jsme ho našli teda v ohromném množství právě v práci s lidmi. Když se mají přidělovat školení, když se má říkat, v čem se má kdo zlepšit, kam a jak dál s ním, ten talent management a všechny podobné oblasti, zjistili jsme, že je to velmi neúčinné, že je tam velká chybovost, že je to vlastně obrovský risk, že se tam ztrácí peníze. A tak to celé začalo. To znamená, pohybujete se vlastně v testování psychodiagnostiky, je to tak? Dá se to tak říct. My jsme si vybrali patrně to nejtěžší pole působnosti, které se v oblasti simulačních her, protože to je metoda, kterou používáme, vlastně dá dělat. Ale dnes jsme rádi, překonali jsme ta úvodní těžká období a funguje to. A ty už možná trošku víc nakousnul to, o čem si dneska budeme povídat, protože ty si nakousnul to, že to vaše testování se děje trošku jinak, než to, který je široce rozšířené po trhu. Zkus nám trošku popsat, jak to testování probíhá, co děláte, proto abyste zjistili víc o lidech. Je to správná otázka, děkuji. Nejde jenom o to měření samotné, ale vezmu to od této materie. Já jako milovník vína a jako muzikant vím jednu věc, kterou to má společné s tou diagnostikou. Čím hůře naberete ten vstup, to znamená data v HRu, nebo vinou révu, nebo signál z kytary, tím horší bude výsledek vždycky. To se pak už nedá napravit. A to je výhoda simulace. Zatímco dotazníky, které jsou tu s námi skoro 100 let, jednak všichni už trošku známe, jednak všichni tušíme, že je to docela nuda a jednak nedá se z nich odstranit určitá stylizace při nejmenším, tak to všechno jsou výhody, které se v simulaci dají docela dobře léčit. Takže my jednak nabíráme tato data kvalitnějším způsobem, ale pak také náš Decision Cloud, jak jsme tomu začali říkat, protože ty součástky kolem toho narostly poměrně rychle a narůstají dál, funkcionalita v zásadě, vám pomáhají nejenom ta data nabrat, ale také je zanalyzovat. Čím víc dat, tím víc práce. Na konferencích vidím smutné HRy, kteří doufali, že po vysoké už se ke statistice nikdy v životě nevrátí. A tu máš čertek kropáč, najednou všechno je v číslech. Takže pomůžeme vám to zanalyzovat a hlavně ve finále je tam interpretace, kde se dá udělat vlastně v třetím kroku zásadní chyba, že to člověk špatně vyhodnotí. Takže toto je všechno pohromadě, kvalitní náběr a algoritmizované zpracování. Mě tam poměrně zaujalo vlastně to, jakým způsobem to testování probíhá, protože je pravda, že poslední dobou se obecně roztrhl pytel vlastně s gamifikací a ona proniká do různých oblastí a nejenom HR a samozřejmě rekrutmentu. A mně se strašně líbí ta spojitost toho, že se můžu nechat otestovat já jako kandidát, ano. Ale můžu to zažít nebo prožít trošku jiným způsobem než taková ta klasika, že vybírám odpověď na otázku A, B, C, D. Ano, 220 otázek z hora dolů. Přesně. A nedej bože, že ani jedna z těch variant mi tam nesedí. A teď si říkám, no chtěl bych E, ale nemám ho. Nemám ho. A vy to děláte vlastně tak, že to testování probíhá tím, že si člověk zahraje hru. Je to tak? Ano. Ale když mluvím s někým odinut, říkám tomu boring game, aby si uvědomil,
že nikde neprobíhají jednorožci s duhovými ocásky, nejsou tam gejzíry hvězdiček, když něco uděláš správně. Je to pořád diagnostika. Takže v zásadě vytvořili jsme podnětový materiál, jak říkají kolegové psychologové, který má takzvanou face validity. Dá se věřit tomu, že takhle nějak vypadá práce. Pro ty lidi je to nesmírně důležité. My máme v tuhle chvíli Net Promoter Score přes 60, což je pro nás samotné překvapivé. A to nám vlastně pomáhá, znovu zopakuji, dobře nabírat ta data. Ten průběh je vzrušující, přestože to není gamifikace ve smyslu nějaké velké zábavy. Většinou ti lidé končí a říkají, jde, já si ani nepamatuju, co se tam dělo, dostávají se trošku do toho flow. Takže tam cítíme silnou stránku, která se určitě bude do budoucna ještě rozvíjet. Zkus nám trošku popsat, vy máte zatím jednu hru, nebo jich máte víc? Už je jich víc. V tuto chvíli už manažeři se můžou bát taky. Be very afraid. Protože máme už na trhu The Game Changer, což je novinka. Je to věc, kterou jsme vyvinuli už s panelem klientů. Takže je to skutečně laděno na současnou realitu naší středoevropské, řekněme, oblasti. A v tuto chvíli spouštíme takzvaný Culture Fit, což je o něco méně, řekněme, interaktivní věc, ale zjistili jsme, že je třeba, že se dá rychle dodat do toho mixu. Já musím přiznat, že já jsem si tu vlastně první hru, kterou máte, a to je vlastně ta kancelářská. Office Day, ano. Office Day, ano, tak se to jmenuje. Tak já jsem si ji sám zahrál, vyzkoušel jsem si a musím přiznat, že to bylo poměrně zajímavé, že opravdu na obrazovce před sebou má člověk kalendář, má tam před sebou e-maily, telefon a vlastně reaguje na nějaké situace, které se tak klasicky běžným procesu. Kolegy na různém stupni naštvanosti. Přesně tak, i to, že musím dělat nějaké rozhodnutí, potom si ho musí být zodpovědět. Myslím si, že to je strašně pěkná metoda, jak se opravdu jakoby rozhodovat v reálném čase, tak. Že to není jenom nějaká hypotetická otázka a jak bych na ní asi reagoval. To je prostě něco, co musím v reálném čase udělat, takže to se mi líbí. Spíš mi, Lukáš, ještě řekni, pro koho ta vlastně hra je určená? Chápu to správně, takže každá hra je trošku pro někoho jiného nebo pro jiný testování? Přirozeně. Já když jsem během svého studia na Edinburghské univerzitě konzultoval vůbec tu myšlenku jako takovou, ještě jako student, ještě ne jako businessman, tak jsem měl to štěstí, že pod tímto pláštíkem se mnou bavili profíci, já nevím, z Pearsonu, z Phoenixu, z University of Maryland a podobně. A jedna věc, kterou jsem si zapamatoval, která mi utkvěla, a teď už je to pravda, byla, vy to vyrobíte a pak přijdete na to, na co se to nejlíp hodí. A to se vždycky neodmyslitelně děje. Takže my jsme samozřejmě u Office Day mířili jako brokovnice, co nejširší záběr. Takže v tuto chvíli zodpovědně mohu říct po validizaci a po tom, co jsme s tím už zažili, že mezi 18 a 35 to funguje opravdu mimořádně dobře, protože ti lidi nestrácí motivaci tím, že je to na počítači. Nechme stranou, že samozřejmě značná část lidí, třeba já už 35 nějakou dobu nemám, pořád bych se považoval za měřitelného. Tohle nechme stranu, ale v zásadě tam, kde člověk skutečně upřímně by se o sobě rád dozvěděl, jak v té simulované praxi a ne ve vlastní hlavě vyznívá pro toho zaměstnavatele, tak tady má docela dobrou šanci zcela obecně. U manažerské simulace už jsme u ostrého projektového managementu, na kterém se projeví trošku něco jiného přirozeně. No a já jsem vždycky žil v domění, že pokud chci testovat kandidáta na nějakého schopnosti, dovednosti, kompetence, ano, takže v první fázi musím mít buď to kompetenční model sám u sebe, abych věděl, koho vlastně hledám, ano, abych dokázal interpretovat, jestli ten člověk opravdu ke mně se hodí nebo ne. A to, nad čím přemýšlím, když jsem hrál tu hru, tak ona ve výsledku mě dostala do nějaké situace, do nějakých situací, které jsem musel řešit. Když bych chtěl tuto hru třeba použít pro testování nějakého kandidáta na nějakou konkrétní pozici, jak s tímhletím, protože jak to vlastně nakomponuju na ty svoje kompetence, rozumím, uvidím je tam? Ano a ne. V oboru, o kterém se bavíme, je velice, tak jako třeba v současné psychologii a psychiatrii, situace, kde na rozdíl od chemie a fyziky si několik lidí říká, že má pravdu a že ti ostatní pravdu nemají, což
si ve fyzice nedovedeme představit, že by někdo věřil na gram a někdo ne. Takže tady je to trošku složitější a my se tím musíme zabývat. To, co dostanete, když přijdete dovnitř, tak je v podstatě sada kompetencí, které jsou pečlivě operacionalizovány. Jsme v operu, tak je to hezké slovo, krása. Ale co to znamená? Znamená to, že jsme pečlivě a se vší vážností vypsali, jak rozumíme pojmu integrita, práce s informacemi, jak rozumíme sebereflexi v kontextu toho, co měříme. A od toho se může, řekněme, poctivě k věci přistupující personalista třeba, nebo trenér, nebo manažer, odpíchnout, když se dívá na to, jak on nazývá tyto lidské projevy. Protože my měříme skutečně projev, neměříme to sebehodnocení. Takže pokud by to nedávalo pořád, by to bylo pro vás těžké si tam v tom udělat pořádek, tak přiběhnem a takzvaně namapujeme to, co vy si představujete. Jasně. Člověk se setkává s takovým amalgámem hodnot, kompetencí, představ o lidech, které někdy dokonce skončí skutečně v té vizi a misi a v těch hodnotách, jak se k sobě chováme a tak podobně. Je to troška práce, ale většinou chceme od těch lidí to též. Jaká je vůbec validita? Jak spolehlivý jsou ty výsledky, na kterých se člověk může podívat? Dnes už můžeme říct, že velmi vysoká. Validitu jsme ověřovali. V tuto chvíli se blížíme 3000 prověřených a většinou jsme se snažili i vědět, o koho se jedná a také jsme srovnávali s jinými metodami. Takže měříme samozřejmě konvergentní validitu, jak moc se podobá jiným metodám. Externí kritérium jsme porovnali tam, kde se dělá assessment centrum, jako součást validace, je to možné. Takže v tuto chvíli, kromě lidí, kteří díky našemu měření získali práci, v podstatě projevili se a zůstávají na těch pozicích, těch se můžeme jít zeptat, tak i vlastně na té vědecké úrovni můžeme doložit, že je všechno v pořádku. Ještě mi možná zkus trošku říct nějaký svůj pohled na to, kam vůbec testování kandidátů, kam vůbec směřuje. Vidíme, že se tam děje taky spoustu zajímavých věcí, ano. Že to jde dopředu. Ano. Potom, co jsem měl pocit, že to nějakou dobu bylo zašpuntovaný, že se to moc nehejbalo, všichni se posílali jenom ty testy vlastně přes internet, ty ABCD. Překlopené z papírových. Přesně tak, takhle se to dělalo velmi dlouho. Teďka vidím, že jsou nějaké tooly, technologie, které to ženou trošku dopředu. Ano. Co nás čeká? Kam vlastně dál se to bude ubírat? No, čeká nás pravděpodobně sofistikovanější technologické řešení, nějaké. To si dovedeme všichni představit. Všichni si umíme představit, co se všechno dá nasimulovat ve virtuální realitě. Ale já si dovolím podívat se na to z druhé strany. Pro nás velkým zážitkem byla například účast na Unleash, dřívějším HR Tech vlastně expu v Londýně, kam nás vyslal pražský Deloitte, za což stále děkujeme. A co se tam dělo, byla zajímavá přednáška, mimo jiné, která vystihovala na atmosféru. Kevin Green se postavil na ten pultík a začal hřímat na lidi z HR, že nám neadoptují. My to pro ně máme, ale ono se jim úplně nechce změnit proces, změnit přístup. Takže to se pak promítá v tom, co nás asi čeká. No čeká nás to, co si trh koupí, pochopitelně. A v tuto chvíli jsem na vážkách, jestli být jako velmi optimistický nebo raději trochu skeptikem, protože holt i ti nejzajímavější říkají stejnou story. Velmi dlouhý prodejní cyklus a nejen to, velmi dlouhé přesvědčování a vysvětlování, že to všechno bude OK. Takže já budu trošku opatrnější, řeknu, že ano, dobrá věc se dá vyrobit i třeba ve virtuální realitě, ale její přiblížení naší schopnosti to akceptovat, to je ta dlouhá míle, která nás čeká. Ještě se vrátím k tomu, jak jsi povídal, že leckdy máme problém ty věci adoptovat, aby jsme je dokázali použít. Když se potkáváš s klienty a snaží se vlastně tady poměrně zajímavou oblast tím představit, ano. Co jim běží hlavou? Co jsou ty brzdy, které nás brzdí? někdy je to skutečně prostá setrvačnost. To znamená, jsem skutečně zvyklý na to, že mi určité typy věcí fungují a nebudu to měnit.
Ale v poslední době, jak asi nemusím vysvětlovat zrovna vašemu publiku, je tady problém s počtem kandidátů, tedy firmy, které mají problém s reputací, mají problém s počtem kandidátů, jak rád říká Ervin Dobrovský z LMC vždycky, to taky hřímá. Jo, dělejte to líp a budete mít víc kandidátů. No, tam se pouštět nechci, jde mi o tohle. Ti kandidáti pochopitelně reagují nějakým způsobem a firmy mají ostych vkládat do svého rekrutačního procesu cokoliv navíc. Je to prostě obava, aby nám neutekl, abychom to neprodloužili a tak podobně. My jsme na tuto notu byli nuceni, jako Dalibor ve věži, vymyslet nějaké řešení, něco provést. A vyvinuli jsme si vlastního chatbota, kterého nabízíme jako to zkrácení, tu okamžitou reakci a navedení do té naší inovativní diagnostiky. Takže bráním ostych něco měnit, bráním, řekněme, strach neodradit, což si myslím, že při tom našem NPSku nemůže být moc velký problém. A také bych řekl, že je tam jednoduše jakási zvláštní mlha, ve které se ten HR globálně teďka nachází. Těch názorů, těch hlasů je obrovské množství. A nedivím se, že z toho má spousta lidí prostě guláš v hlavě. Není to konsolidovaný trh, když se podíváme na analýzu vůbec jako globálního talent acquisition trhu, tak jeho 2% zisk na trhu už je něco, čím se může ta firma pochlubit. To se asi změní časem. Ono to tak vždycky podle mě bylo a bude, že vždycky nějaká ta, když se podíváme na celý trh, tak vždycky nějaká ta část, což jsou ty early adopters, který jdou jako první, ano. To jsou ty lidi, kteří typicky jsou ty technologičtí hračičkové, kteří si chtějí všechno vyzkoušet a láká je to. Tak. Pak je nějaká část té komunity, která tomuhle není úplně nakloněná, že samozřejmě jdou až jako poslední, protože jsou tam různé obavy. Ano. A takže jo, souhlasím s tím, že jo, tohleto všechno má svůj čas a je tam nějaký typický řetězec z toho, jak jo, se ty věci posouvají dopředu a asi se to nedá úplně dělat jako super rychle, ale já jsem rád, že se to děje. Ještě Lukáši, poslední věc, než ti poděkuju za čas. Ano. Co Behavera? Kam se vy chcete směřovat? Budete na ten trh přinášet další hry, na další segmenty, další pozice? Nebo co vlastně jako, kam směřujete dál? What's next? My jsme rádi se označujeme za startup, protože ten potenciál, škálovatelnost a všechny ty položky, které se očekávají, tam jsou. Nicméně zjišťujeme, že mnohem rychleji a lépe reagují vlastně ty subjekty, ti lidé, kteří mají být jaksi později najímáni do firem a podobně. A rozhodli jsme se to hacknout, využít toho. V tuto chvíli je v podstatě v přípravě po té, co jsme dokončili manažerskou simulaci, další velká věc, ta velká věc bude spočívat v tom, že dáme možnost skutečně těmto lidem poznat sami sebe a tou svou činností, tím svým, tou svou motivací a chutí vlastně usnadnit práci těm, kteří na ně čekají. Takže vlastně outsourcujeme ty strachy na svou stranu a dáme firmám pak příležitost být jednoduše líp připraveni na pohovor, mít víc informací a ten talent řídit skutečně na základě čísel a ne dojmů. Super. Tak hodně štěstí. Hodně štěstí a díky za to, že se snažíte ten trh posouvat dopředu. Já s tohle mám radost, protože myslím si, že cokoliv nám pomůže ty věci dělat trošku líp, jo, a i z hlediska zážitku toho kandidáta, což si myslím, že byste typickým příkladem, tak myslím, že to může pomoct celému trhu, aby jsme byli i jinak vnímáni jako rekruteři mezi kandidáty. Takže ano. Hodně štěstí a díky za to, že jsi přišel do Evolve Stories. Děkuji, díky za pozvání, bylo to fajn. Díky za to, že jste dokoukali dnešní dílo samého závěru. Věřím, že po dnešku bude zase rekrutment o trošičku hravější. Chtěl bych vás poprosit, pokud se vám dnešní díl líbil, budu rád, že budete sdílet, lajkovat, šířit mezi komunitu a těšíme se na vás za další měsíc.